hecho seguir editando las putas chéveres. Tengo que tocar bien su padre. O Tom. Un solo me morche. Jurak. Ale víte, kom se jela. Pokud byste chtěla, si koupím další, tak mi napište do komentářů. A hashtag morče. Tak jo. Toto bylo krátký video, ale nevadí. Takže čus, bus, holej, bus.